Výroba plastu se v celosvětovém měřítku zvýšila od 60. letech minulého století do dneška z 1,5 milionu na zhruba 400 milionů tun ročně. Expertní rada pro vědu Evropských akademie ESAC, který v březnu letošního roku publikoval tento dokument Packaging Plastics in the Circular Economy, v kterém varuje, že dosavadní snahy zařadit používání plastových obalů do oběhového hospodářství jsou neúčinné a nesprávné. Je dnes se mnou ředitel Ústav makromolekulární chemie AVČR, Akademie věd České republiky, a zároveň President of the European Polymer Federation Jiří Kotek, který se na vzniku zprávy ESAC podílel. Dobrý den a děkuji za přijatí pozvání, tady být se mnou. Jiří, dokáže se EU vnitřně vyrovnávat se objemem plastového odpadu, který produkuje? Musíme se chovat zodpovědně a to je právě, asi narážíš na první bod, zákaz vývozu plastového odpadu. My jsme jako evropské země jsme leta vyváželi plastový odpad do Číny. Poté, co to Čína začala odmítat, jsme začali vážet do Malajsie, Vietnamu a dalších zemí. A tady u nás se tváříme, že je všechno v pořádku, že se nic neděje. V podhůří Alp ani v ústí Rýna do moře téměř žádné plasty nejsou, zatímco v Himalájích a v Ázii je to úplně jinak. A právě bychom měli být zodpovědní a ten odpad nevyvážet, protože nedokážeme zaručit, co se s ním stane na druhé straně zeměkoule. Takže odrazíme hned na 7 doporučení, které tento report, tento dokument navrhuje. První je zakázat vývoz plastového odpadu, o které si jste teďka mluvil. Tak máme očekávat tady v Evropě teda velký, prudké zvýšení objemu plastického odpadu. A máme tu kapacitu připravené? Co se týče obalů, tak zhruba jenom 20% evropské produkce se vyveze, takže to není tak závratné číslo. A podle vás a podle vašeho názoru jsme připravení? Jsme a musíme. Včera se dál dostaneme k tomu, jaké jsou cesty, vlastně, nerad říkám likvidace, ale využití plastového odpadu. A myslím, že tento propad budeme schopni nahradit. To jsou slova, které chci zkoumat. Využívání, likvidace, recyklace. To jsou slova, které je zastřešující se slova, které pod ní jako je to diskuze vždycky, co je skutečně recyklování, co je skutečně likvidací a podobné. Ale v případě, že pokud bychom neměli vyvážet náš plastový odpad, co hrozí tady, když budeme jenom uložit tato odpad pod zemí v takzvaných landfills. Zatím více než 40% plastového odpadu v České republice jsou v současné době jde na skládky. Je to dobré číslo, špatné číslo? Co máme očekávat v budoucnu? Je to špatné, že to vůbec je. Já osobně se na odpadní plast nedívám jako na odpad, ale jako na zdroj buď suroviny nebo energie. My tento zdroj musíme využít a nemůžeme si dovolit. To je pochopitelný a dokonce váš dokument stanovuje, že jako cíl nulové skladování plastového odpadu. Když současné číslo zde v České republice je kolem 40%, je to možné? Dokážeme? Ano, já myslím, že u nás hybnou silou, která nahrává skládkování, je velice nízký poplatek za skládkování. A můžete mi popovídat, jakým konkrétním opatřením je potřeba, aby jsme dělali ten posun? A kudy jde ty plasty, které jsou dneška vyvážen do landfillu, kam pojdou? A jak můžeme je využít nebo jde o likvidaci, jde o recyklaci? Tak úplně nejlepší cestou je recyklace s uzavřením cyklu, která dneska funguje
u vysokostupního polyetylenu a u polyetylenterftalátu. To znamená, že po ukončení životnosti daného produktu vyrobíme ten samý produkt z recyklátu. Z lahve zase lahev. Ale to znamená, že to střídení musí být velmi na vysoký úroveň, že jo? Jako potřebujeme mít jenom polyetylenu nebo jenom PET. Je obecně několik základních typů recyklací. První je materiálová, která se hodí jen a pouze pro termoplasty, kdy materiál rozstavíme a znovu ho zpracujeme. Tam je velkým omezením je čistota vstupní suroviny, kde třeba u polyetylenterftalátových lahví není tak velký problém s čistotou, horší je směs ostatních, nebo směs všech možných plastů, kdy už pak musíme přidávat určité látky pro zvýšení kompatibilizace jednotlivých fází, tak aby z toho vůbec nějaký materiál byl. Dalším krokem je recyklace chemická, kdy rozložíme polymer na původní monomery, na látky, z kterých byl syntetizován, a znovu ten polymer vytvoříme. Ta už je méně náročná na čistotu, ale pořád tam ty nároky poměrně velké jsou. Daleko menší nároky na čistotu vstupní suroviny jsou u surovinové recyklace, kdy buď pyrolyzním rozkladem nebo splynováním získáváme uhlovodíky, případně syntézní plyn. Ale následní produkty tohoto recyklace jsou stejným dobrým kvality jak virgin materials, jak když jako budeme jít odpiky, když budeme používat fosilní zdroje, tyto uhlovodíku, je tam, dokáže se soutěžit na reální trhu? Tak já se domnívám, že u té surovinové recyklace vzniklé suroviny samozřejmě můžeme používat pro syntézu zase třeba polyolefinu, polyetylen, polypropylen, ale ke spoustě jiným věcem, takže tam kolikrát nemusí dojít k uzavření toho cyklu a přesto to má smysl. A v neposlední řadě, co nejde ani tak, je pořád možné energeticky využít ve spalovnách. Incineraci, ano, spalování. S energetickým využitím, ne se toho prostě zbavit, využít tu energii, která v plastech je. Rozumím. Polyetylen, polypropylen, spousta plastů je několikrát výhřevnější než hnědé uhlí. Rozumím. Dobře, ale stanovat cíl nulové skladování a používat implementace tyto opatření, o které jste teďka mluvil, to je jedna věc, ale to určitě potřebuje velkou, širokou spolupráci. Od samý začátky výrobu, prodej a konzumaci. V tom je klíčový slova odpovědnosti. Kdo nese to odpovědnost v té dané části toho od výrobu až k likvidaci. Jestli můžete něco popovídat, něco o tom, což jako vlastně souvisí se třetí doporučení, který vychází od vaše report, a to je rozšířit odpovědnost výrobců. Určitě, protože dnes už je poměrně populární sousloví design pro recyklaci. Výrobce odpovídá za materiál, který použije, za to, jak nadizajnuje ten daný obal v tomhle případě, kolik je tam potištěná plocha, kolik různých materiálů použil. Takže on by měl nést tu hlavní tíži. Takže tu výrobců ten obal. Jo. Nikoliv výrobce materiálu, které ty obaly jsou vytvořen. Ne, výrobce obalu. Výrobce obalu. Ano. A firmy, které vyrábějí ty obaly, co vám řeknou, když konsultujete? Že mají nějaké argumenty, že by mělo spotřebitel spíše nést nějaké odpovědnosti? Je to i o naše lidské chování? A nebo můžeme mít čisté ruce spotřebiteli a jenom nechat tu odpovědnost pouze na výrobce obalu? Ne, tak za současný stav samozřejmě můžeme hlavně my, koneční spotřebitelé, protože zvykli jsme si na pohodlný život, levné potraviny,
trvanlivé a platíme za to asi nejspíš nevratným poškozením životního prostředí. Mm-hmm. Tak jak bude ta spolupráce fungovat mezi, řekneme, politický třídu, vládu a výrobci plastů a jejich prodej výrobci obalu? Podle vašeho názoru ta spolupráce je fungující, je dobrá, mají stejný cíl, mají strategie, implementaci, nebo jsme na začátku spíš? Já myslím, že jsme na začátku, že nikdo nemá, že ten cíl stejný není. Pak tady já osobně ještě za bariéru pro další rozvoj recyklace pokládám různá ekologistická sdružení, která v podstatě chtějí recyklovat, ale když už se má něco stavět, tak jsou zase proti, protože slyší slovo chemie a je všechno špatně. Takže podle vašeho názoru je tam takový zásadní problém se lidské pochopení, chemie, plasty. Ano, je to stejné jako liniové dopravní stavby. Každý chceme jezdit po dálnici, nikdy nechceme mít za svým domem. No. Tak kudy ven z toho? Co máme dělat, aby tato situace se zlepšila? Když vám poslouchám, mám teda představu, nebo že spousty lidí podle vás myslí na plasty například a automaticky vidějí tam zlé. Zároveň je nějaký skutečný náhradník pro spousty plastických obalů? Tak můžeme jenom jednoduše plošně říct ne, žádný plasty, půjdeme používat něco jiného? No, my nemáme nic lepšího v současné době, i co se týče vlivu na životní prostředí. Že tady je pěkně ukázáno v té zprávě, že jakékoliv, je to ještě podle segmentů obalových, jakékoliv alternativy vedou v podstatě k vyšší produkci oxidu uhličitého než použití plastových obalů. A váš doporučení i obsahuje konkrétní opatření, které můžeme dělat, aby jsme rozšířili tu informaci? Tak ano, ta rozšířenost odpovědnosti výrobců spočívá mimo jiné v tom, že výrobce platí určitý poplatek v závislosti na to, jaké obaly produkuje. Třeba v Itálii tento systém funguje poměrně dobře a poplatek je od 150 € do zhruba necelých 600 € za tunu obalového materiálu a jeho výše se odvíjí od toho, jak je náročné ten materiál zrecyklovat nebo využít. Dobře, možná, že se vrátíme k poplatkám a případně to je takový systém bitch, že to je, musíme používat ekonomické opatření, aby jsme dostali ten efekt, ale k tomu se vrátíme. Mezitím ptám se vás, nebo domnívám se, že existuje už mnoho pokusů nahradit syntetické plasty. Například polyetylén, polypropylen s alternativními výrobami z rostlinných surovin, bioplasty. A jestli vaše názor, prosím, jestli mohou pomoci bioplasty? Tak je vždycky dobré, když máme několik cest ke stejnému cíli, můžeme si vybrat, ale obávám se, že v současné době nemůžou plně nahradit tyto materiály založené na přírodních zdrojích. Ale snad by bylo dobrý nápad, ne? Že místo toho používání fosilní zdrojí uhlovodíků třeba to... Tam pak soutěžíte o stejnou zemědělskou půdu, kterou využíváme pro produkci potravin. Aha. Ale říkám, že je to dobře, že existují alternativní cesty, ale není to všespasitelné. To jasně ukázáno, že pokud bychom veškerou produkci polyetylenu nahradili produkcí polyetylenu založeného využívajícího pšenici, tak budeme potřebovat více než 90% celosvětové roční produkce na pokrytí roční spotřeby polyetylenu. Z vašeho dokumentu je tady i doporučení skoncovat se závadějící orientací na bioalternativy. Takže to jsou celkem silné slovo. Tak máte pocit teda, že mýlíme se jejich schopnosti pomáhat?
tady tu bioalternativou, jednak bio je dobrá předpona, prodává všechno. Reklama pěkná, pod bioplasty se obecně můžeme představit buď bio-based plastics, to jsou plasty z přírodních zdrojů, nebo jiných než fosilních, a nebo biologicky rozložitelné plasty. A obáváme se, že když si ponecháme naše vzorce chování, jak s plasty nakládáme teď, a budeme spolíhat na to, že se biologicky rozložitelný plast v přírodě sám rozloží, tak si vůbec nepomůžeme. Navíc většina plastů, které jsou kompostovatelné, potřebují průmyslový kompost s definovanou teplotou. V přírodě volně ležící by se rozkládaly mnohem déle. A při kompostování vyprodukujeme stejně oxidu uhličitého jako při energetickém využití. Dokonce při anaerobním rozkladu vyprodukujeme i metan. Takže to se mi zdá, že neexistuje žádná jasná cesta, který vede nám úplně ven z naší současné situace, že to je velmi komplexní. Změna chování je zcela zásadní, a co se týče těch biologicky rozložitelných, my tam samozřejmě zmiňujeme, že mají smysl tam, kde ten obal je znečištěn nějakou substancí, která se likviduje také kompostováním. Tam to pak má smysl. Dále, kromě teda, když pominu úplně základní využití biologicky rozložených plastů v medicíně, resorbovatelné tkáňové náhrady, šití, tak potom i v zemědělství mají smysl třeba mulčovací folie, které je náročné odstranit, tak pokud ty budou biodegradovatelné, tak... Váš dokument, váš report nebo ISAC v věci ISACu upozorňují, že účinná recyklace většiny plastového odpadu je ovšem náročná, je velmi těžké a zároveň požádá pro pokročilé technologie recyklování a přepracovávání. Jestli můžete mi něco říct, jaký jsou konkrétné příklady takových pokročilé technologií, které nám pomáhají? Určitě, jak jsem zmínil, za pokročilé technologie pokládáme pyrolízu, případně zplynování. A co chybí tomu, abychom mohli to používat více? Co chybí? Je to ve fázi výzkumné, nebo to je ve fázi, kde můžeme vzít velký objem? Už je to ve fázi, kdy už se staví jednotky, nebo fungují jednotky na zplynování či pyrolízu. Ten problém je náš pohodlný život a honba za nízkou cenu, a nízká cena ropy je třeba problémem pro recyklaci. Protože my osobně mám obavy, jak jsme připraveni na takový velký posun. Je to skvělé, že budeme snažit skončit s vývoz plastického odpadu jinde na světě. Je to skvělé, že postavíme si cíl ukončování skladování v landfillu, ale to znamená, že musíme mít systémy několik různých fungující, které jsou už připravený a mají tu kapacitu hned převzít takový objemů odpadu a je zpracovávat. Tak je tady pořád ještě energetické využití. Spalování. Spalování s využitím energie. Není zas tak špatné, jak si možná veřejnost myslí, a když se koukneme na okolní země a na vývoj v posledních, dejme tomu 10-15 letech, tak ty země, které hodně energeticky využívaly, Rakousko, Švýcarsko, Německo, tak zároveň hodně recyklovaly. A dneska jsou to země, které neskládkují vůbec plastový odpad. Spalování taky řeší ten problém, který když jdu recyklovat nebo střídit odpadu z domova, tak mám tam žlutou kontejneru, který je tam napsaný plast a můžu tam chodit, co považuji za plastický.
Ale tam v tom, to slovo plastiku je vlastně zastřešující pro velké množství materiálu, několik jiných polymerů. A v tom je taky problém, že jo? Když máme velký směs polymeru, ten další třídění do jednotlivých materiálů je nákladné. A spalování by mohlo řešit problém, že kolektivně se to mohlo spalovat. Což vlastně trošku souvisí se 6. doporučení, který máme o omezený jednak aditiv, který jedou do plastu, ale zároveň asi ten množství jiných polymerů, který používá se. Ano, jeden z těch doporučení je jednak snížení vůbec počtu materiálů, které je možné používat jako obaly, a navrhujeme malé obaly menší než 5 cm, aby byly povinně z jednoho materiálu, třeba nízkoustupní polyetylen. A jsou nějaký polymery, které jsou horší než druhý, které máme například z laického pohledu slyším třeba o PE, polyetylén, nebo polypropylén, nebo polystyren a podobné. Mám snažit se podpořit jeden polymer víc než druhým, je to nesmysl, nebo máme omezit výrobce některých polymerů a některých ne, některých jo. Jaký by bylo správně cestu dopředu? Bych nechtěl hovořit o tom, že někoho omezujeme, ale určitě rozšířená odpovědnost výrobce by měla vycházet z toho, jak je jednoduché ten materiál zrecyklovat potom. Samozřejmě některé polymery je jednodušší recyklovat, u některých je to složitější. OK. A můžeme nechat tyto věci na síly volného trhu, anebo máme spíše, nebo měly by vlády jednat víc? Co máme podle vás dělat? Já obecně nemám rád regulace, se přiznám, ale tady to není možné nechat na volném trhu. Dokonce i ten poslední doporučený je o regulace cen a kvoty na recyklovaný obsah. To nás čeká, zároveň nás nemine evropská daň na nerecyklované plastové obaly, která bude 80 centů za kilogram, což je v podstatě téměř srovnatelné s tím panenským polymerem. Takže EU bude pokládat nebo bude daňovat jednotlivý států v Evropský svaz za to, kolik jim zbyde nerecykluje. A OK, v tomto případě, co spadává pod recyklace? Jako to je taky i spalování, je spalování taky recyklace? To jsem se snažil najít, tato daň byla vyhlášena, je to zhruba 2 týdny a nenašel jsem žádný prováděcí předpis. Já osobně, mně by se líbilo, kdyby to bylo zjednodušené tak, že tam bude třeba ještě větší částka za skládkované obalové plasty. Jiří Koutek, děkuji velice.